Andreo, vy jste vlastně také nafotila charitativní kalendář, který je ve spolupráci s nadace Aneška. Ale vy jste tam své děti vlastně na tom focení neměla, jak to? Neměla, protože jsem dostala informaci od Karol, že tam děti budou, od Karol z kroužku a i z nadace vlastně, tak jsem si říkala, že není nutný nosit dříví do lesa, navíc jak vidíte s těma vlastníma dětma je to občas trošku stres, takže když to nebylo nutný, děkuju, čepička upadla, tak když to nebylo nutný, tak jsem děti svoje nebrala. Jste vlastně dvojnásobná maminka, tak jak si tuto roli užíváte? Jakoby je to jízda, ale dobrá. Je to prostě náročný, ale tak asi jako každá máma, taková ta okřídlená věta, prostě to za to stojí, no. Ale je to full time úplnej a zároveň ale dost pracuju, takže je toho teďka hodně. Mám takovou hlavu trošku, jako ty dýně teďka, co jsou všude vystavený. No, musím se zeptat třeba, jestli nemáte někdy, jak jste řekla sama, že hodně pracujete, tak jestli třeba nemáte takovej ten pocit jako výčitky, že jste krkavčí máma, že třeba upřednostňujete občas tu práci. To nemám, ani jsem to nikdy neměla. Mně přijde, že každá máma, která má šanci odejít, ať už pracovat, anebo prostě někam na ten me time, jak se teďka říká moderně, a pak se vrátit těm dětem, tak je to prostě vždycky bonus pro všechny, protože má víc energie a víc jako touhu potom vlastně s těma dětma něco tvořit. A teď jsem chtěla ještě něco říct a jak vidíte, myšlenka přišla, odešla, takhle to mývám často, no, proto mi všechno trvá tak dlouho. Moje sestra má taky dvě děti a vždycky říká, že si chodí do práce odpočinout. Máte to podobně? Jo, už vím, co jsem chtěla. No, do práce odpočinout. Asi jo, jako třeba, kdybych tady dneska ty dvě děti neměla, tak si podle mě jako výborně odpočinu, ale já je tady mám, že jo. Ale s tím, jestli nemyslím, že jsem krkačí matka, tak já mám jediný, co mám trochu problém, že tím, že pracuju. Frediček vám možná sloupne ty písmenka z toho mikrofonu, ale to nevadí. Tím, že pracuju na Instagramu hodně, protože dělám prostě Instagram, tak jsem jako hodně na telefonu. Tak to je jediný, co mi jako trochu vadí, což bych jako nechtěla, ale prostě to tak jako k tomu patří, že jsem s těma dětma zároveň hodně na telefonu, no. Tak to prostě tak je. No a vlastně vy máte i vlastní talk show, by se dalo říct, jo, Mámy sobě, tak já si myslím, že to je docela úspěšné. Jaké máte na to ohlasy? Jo, prostě mámy na mateřský strašně rádi sdílej ty svoje pocity a vlastně zároveň vlastně asi nejvíce zrovna mámy prostě pochopí, takže Mámy sobě je úspěšný, všechny ty mámy, které oslovujeme VIP mámy, jsou jako vždycky vlastně nadšený, chtějí do toho jít a hezky se tam povídáme a tím, že se vlastně známe, tak ty rozhovory jsou takový jako dohloubku. Je to trošku do hloubky, no je to trošku, jak to asi zní, je to trošku takový, je tam větší prostor na to opravdu si něco říct a ty lidi, nebo mámy to rádi poslouchají, mám velkou radost, že to má takový úspěch. Ještě se musím zeptat, protože vy jste vlastně promluvila otevřeně o tom, že jste v minulosti přišla o miminko, nejste samozřejmě jediná, kdo si tímto musel projít, tak získala jste potom nějakou třeba zpětnou vazbu od těch vašich faninek, že zažili něco podobného? Určitě. Vlastně jeden z hlavních důvodů, proč vlastně sdílím ty mateřské strasti, to radosti umí sdílet každý, jo, jako načančet ty děti sebe, hezky se vyfotit, na tom jako není nic úplně tak jako velkýho, ale sdílet taky to, že máte doma bordel, že ten den byl úplně jakoby špatný a že třeba přesně to těhotenství nevýjde, jako nevyšlo u mě, tak dělám to právě proto, že to pak prostě má obrovskou zpětnou vazbu od těch maminek, mají radost, že v tom nejsou sami a to mi na tom přijde strašně, to je vlastně ten důvod, proč to mateřství svoje na tom Instagramu sdílím. Nejenom, aby to jsme tam byli ty pěkný mámy, ale aby jsme prostě ukázali, že ty stinné stránky zažíváme všechny a prostě, že v tom nejsme sami. A co vám osobně pomohlo nejvíce překonat toto bolestivé období? No to druhý miminko samozřejmě. Já jsem jako věděla, že já jsem vlastně potratila mezi prvním a druhým dítětem a jasně jsem věděla, že ta rána bude zahojená až ve chvíli, kdy se prostě to druhý miminko povede. Takže jsem doufala, že se to povede. A tady Frediček je naše duhový miminko, tak se vlastně říká těm miminkům, co přijdou po nevydařeném těhotenství. A Frediček to vynahrazuje nekonečno násobně, takže to byla prostě nejlepší lék. No. Že se zeptám na váš účest, protože se teď hodně řešilo, že jste vlastně šla trošku dozrz, by se dal říct, tak jak jste vlastně s touhle proměnou spokojená? No ono,
To ZRS vznikalo, už je to poměrně dlouho, myslím, že skoro bych řekla víc než rok určitě, když s Honzou Kořínkem jsme tam prostě najednou vrzli takovou zrzavou a já jsem si to nějak neuvědomila, najednou mi sousedi říkali, že jsem ZRSka, říkám, aha, to mě vlastně vůbec nenapadlo a vlastně mi to přijde super a teďka s podzimem jsme to nějak ještě přičervenili, mi přijde, takže vypadám úplně jak to podzimní listí, takže když se schovám do nějakého stromu, tak nejsem skoro vidět. To je pravda, to mě taky napadlo, že vypadá to jako podzimní strom. Takže přijde potom třeba na jaře nějaká změna, že zase uděláte nějakou změnu, třeba jestli to prosvětlíte, nebo naopak protmavíte. Takhle, já jsem děsná konzerva, jo, takže já než k něčemu dojdu v Lasově, tak je to vždycky takový jako postup. Teď jsme došli sem, takže bych se divila, kdyby do půl roku byly nějaké dramatické změny. Myslím, že já se pojedu tady v tom zrzavém tónu. Mě to vlastně docela baví, bejt zrska.